Ahoj, opět se vám hlásí doktor ze s dalším dílem z Total War Warhammer Call of the Beastmen. No, jsme tady dali na budku Ruchelovi, nebo jak se jmenuje? Ruchel Solmanovi. A všem Emil tady číhá za bukem. A dost možná na nás zautočí. Uvidíme. A, Kazrak má bod schopnosti. Kazraku, co mají za bod schopnosti? Tak, potřebujeme trošku taky podpořit naše jednotky v boji. Projízdní jednotky, ty nemáme vůbec žádný, tak to je. Hnán krví, snížení ztráty, vitality. Jo, pro Ungory, bonus k čelnímu útoku pro Ungory, ale to není špatný. Tohle taky vůbec není špatný, protože oni dostanou ještě bonus za čelní útok. Haha. Ne, a to jsou Ungory, jasně. A tohle je smečky Ungorů. Tak to jsou dvě různý, jasně. Nebo odolnost vůči střelám, síla zbraní, armáda šlechtice. Síla zbraní, armáda šlechtice. To není vůbec špatný, ovšem. Nečistá odolnost. Doba uzdravení zranění minus jedna. OK, to taky není vůbec blbý. Rohatá koruna, vliv aury, postavení na velení, to taky dobrý. Ty bláho, tady všechno dobrý! Dáme tohle, síla zbraní, to mě fakt, to se mi líbí, síla zbraní. Pro všechny, pro celou tu armádu. OK. Máte nový vybavení, pánové, nové zbraně pro všechny. Nejen, že jsou ostřejší, ale mají také plus 6. Kam zmizela armáda Emila? Emil se schoval nikam, nevím kam. A my teda budeme muset vjet. Tady ta hranice je takhle, no tak tady začneme asi plenit lehce. Dobře, dáme si postavení nájezdové, protože nám to bude zvedat zuřivost. Sice nám to nebude dávat žádný prachy, ale, shit. Dva hrdinové tady jsou. O to. O to, ty král. Tak to je dobrý. Sakra, už se nemůžu skrýt, co? To není dobrý. Takže... my asi... tady teoreticky, když se přepneme, bychom měli být stále v dosahu. Že? Jo. Dobře. A budeme verbovat ještě někoho? Mohli bychom někoho naverbovat, co? Malagor nemůže naverbovat, ale ty gory. To je blbé. Ale střelce by to chtělo taky nějaké asi, že? Asi jo. Tak ještě jednu jednotku střelců naverbujeme. Dobře. Oni se docela hodí, ty lansti. Tady je druhá armáda. Počkej, ale tady zase někdo jiný. To nejsou Ulry. Nový měsíc. Nový měsíc. Sakra. Horda, dobře. Rychlost pohybu po mapě kampaně. Vitalita v bitvě udýchaná. Tři kola jenom. To není špatný. Žádná z tvých jednotek nedoplní stav. Hele, to není špatný, protože potřebujeme naverbovat šest kol, ale ty kráso. Tři kola, náklady na verbování jednotek minus 50%, ale já nemám žádný peníze. Což zase ale by mohlo. No jo, jenže já pak budu zase v mínusu a nebudu mít... třeba peníze. Ale nekonečná smečka není špatná. Otázka je, jestli budeme bojovat. Třeba trošku nabrat zase, už jsme to všechno vyplejtvali, ten přebytek. Rituální výzva... tak to je mi úplně ale k ničemu pak ten měsíc. To je ty vole. A budu mít plus 3, nebo plus 1 vlastně, nebo 6, že? Nebo 6 nebo 8 to bylo. 8, takže plus 3 budu mít. No tak aspoň něco. Ale 3 kole, no to je na 6 kol. Jo, dobře, ale teďka teda Kazraka asi dáme taky do skrytého tábora, protože nebudu tady zbytečně lákat někoho.
na něco, takže tak. Ve skrytém táboře se nám teda bohužel snižuje naše zuřivost, což je škoda, protože tady u Malagora už jsme měli trošku vysokou, mohli bychom vytvořit stádo, ale počká, já nevím, tyhle si dáme, jako to je v pohodě, ale nevím, kam šla ta armáda a hlavně od koho byla. Budeme verbovat někoho? Naverbujeme někoho? Co? Jak to, že nemůže doplňovat? Jo, vlastně, jasně, protože máme ten měsíc a jsem idiot. Dobře. Říkal, ale to je jaká blbost, jak to, že nemůže doplňovat? Jo, já tady můžu ty gory. Vlastně gory můžeme. Jenže gorové jsou strašně drazí, hele, gorové jsou drazí. Jaké mezi nimi má úplně rozdíl? No, tak samozřejmě tyhle jsou útoční a tyhle jsou spíš obraný. Ten rozdíl je docela solidní, o třetinu levnější na, skoro o třetinu levnější na kolo. Co tady pořídit? A já se vůbec nebráním dalším Ungorům. I když potřebujeme nějaký elitnější jednotky, takže dáme gory. Plácneme se přes kapsu, dáme gory. Oni jen, ať se tady pohybujou, ztrácejí armády. Hele, tady tenhle ten Bernhard se opět ocitl mimo pozici. On tady má jízdu, to není dobrý, ale úplně. I když ji přepadneme, tak to bude v pohodě. Tak. My se zase posuneme a zase se předáme do toho, do postavení skrytého tábora. A, tady je ta armáda. Kolik ztrácí on? Čtyři vojáky za kolo. OK, a je dobré. Menší taktické manévry, které zajistí naši převahu v boji. Což je paradoxní, protože bychom měli mít sice početní převahu, ale zatím teda máme spíše jako taktickou převahu. On zdrhá, ten taky zdrhá. Lepkobeři, zničení frakce. Tak lepkobeři je po lepkoberech, to není dobrý. Já se potřebuji dostat k tomu jejich hranici, abych tam plenil. A zatím se mi to teda upřímně moc nedaří. Oh, tam jsou moc dvě velké armády, tam jsou moc velké dvě armády, to není dobrý. To není dobrý. To jako není úplně dobrý. Už bych potřeboval taky vyplnit nějaký město. A nejlepší by byl tady ten Brokel. To je hlavní město rovnou. Oh, tak to by nebylo moc dobrý. Kde Eldaxen? Jo, tohle byly. A to je ten Middelland. Middenheim. Jo, to je ta hlavní. Tak to byla ta z hlavní. Že tady je Sudenberg. Eldaxen je kde? Bude někde tady asi. Ještě nemáme objevený. A to je taky hlavní město. No nic, tak se posuneme trošku. Já bych mohl dát nájezd, ale já to potřebuji prvé prozkoumat, abychom zjistili, co se tam nachází za armády. Ještě můžeme trošku popojít. Malagore, ještě kousek, prosím tě. Tak, dobrý. Se zase přepni do skrytýho. My jsme nějaký nenápadní stealth bestie. A
skrytá, dokud nebude objevena. To je výborný popis. To mě fakt vždycky pobaví, když si to přečtu. Nebo to samý ten přepad, že jo? Šance na přepadení nepřátelské armády, že ní, to je skvělý, ale jako, jaká šance, jak velká je ta šance, nebo... Ach, jo. Au, fuck no. Jestli já to nechci odkliknout, jestli nelíbí, co tam je. Co to je za... Počkej, what the fuck, co to je za armádu? To jsou nějací? Kde se tam vzali? Co je to za zelený kůže? Co to je za frakci? Ha! Vorgas! Zabíječ lidí! To je dobře. Není to zabíječ bestý, ale zabíječ lidí. Ty krávo. A tady je z Middenheimu. Otto Graber z Middenheimu. Oh, velký kanón. Ještě větší kanón. A tady bude ten největší kanón. Ale myslíš, že máme šanci proti Otovi? Dvě kola zbývají do toho, do... než si mi začnou doplňovat vojska. Now what? Jo, to je přesně to. Now what? Máme dvě možnosti, prosím pěkně, zaútočit. Protože si myslím, že máme převahu. Určitě máme převahu. Podívejte se na těch pár regimentů. Navíc tady mají sice dva šlechtice, ale hlavní bude ten Otto Graber, který je zraněn. Který ho teda zmasakrujeme poměrně rychle. Problém je, že útočíme proti velkému kanónovi a moždíři. Ale my vlastně budeme mít přepad, takže ty kanóny Co já tady řeším? Můžete mi to říct? Co já tady řeším? My prostě zaútočíme. Kazraku. Přepadový postavení. No, přímo mi to bereš z pusy, Kazraku. Jo, počkej, ale my budeme muset vyhlásit válku Middenheimu, že? Okej. Okay. Budeme to dělat formálně nebo neformálně? Jak je na tom Middenheim? Middenheim je první. Ovšem, když mu zničíme tuhle armádu, bude stále první? Asi ne. Nebudeme to dělat formálně. Zautušíme. Počkej, ale já furt tam nevidím tu šipku naši. Ale ta by tam, prostě, když Maria Divon stojí úplně v tom, ten tam musí být ta šipka, že jo? Jasně, jdeme na to. Žádný spojenci nerozhodli v tomto, žádný spojenci nemám, Ježíš Maria. Budíš válka. Jasně, smrtonoši. Já výborně přepadení, já podpoření. A, dva moždíře, to je bomba. Akorát ti budou docela asi koho. Teoreticky by měly být, moždíře by měly mít jakoby dosah až... Nebo mohli střílet až od určitý vzdálenosti, že nemůžou střílet jako třeba 5 metrů před sebe, že jo? Že můžou střílet až třeba, já nevím, 20 metrů a dál. Teda aspoň ve většině her to tak bývá. Nevadí. Přepadení. Hele, počkej, můžeme dát praporec bestý, síla zbraní. To dáme jasně gorům, jsou naše elitní jednotky. Ha, Kazrak. Zase budeme ve hvozdu, což mě štve. Určitě budeme ve hvozdu. Musíme zničit. Co musíme zničit? Musíme jít tvrdě po Otovi. Po Otovi číslo 1. Oto číslo 1, Oto číslo 2. Musíme rychle zničit. To bude asi cíl pro váleční psy. Pro falkovou smečku a další váleční psy. Zničit ty moždíře a ty kanóny. Protože přece jenom je to rychlá jízda. To je super, až na to, že nemám žádnýho teda tady kouzelníka. A... Dobře, Godric je mrtvej. Godric se nechal zabít. A... Kde mají ty kanóny? Tady mají hrdiny. Super. Tady mají kanóny. A mají je postavený ještě tak krásně, že... A... Falková smečka si pochutná. Falková smečka si na tomhle pochutná. Úplně normálně se budou olizovat pejsánci ještě celý týden. Celý týden se budou olizovat. Krásný. Cože? Taxi? Žádný taxi. Nikam nejedeme. Tak. Kazraka podpoří gorové. Už
možná prohodíme spíš. Tak. Zeus, což je špatná mytologie, chlapci, jsme trošku někde jinde. A tady jsou kopíníci. Kopíníci se štíty, to je blbé. Kde jsou kopíníci bez štítů? Tady jsou normální kopíníci. Tady jsou se štíty, tady jsou bez štítů. A tady můžeme ostřelovat. A tady jsou pěchotní halapartníci. Ou, to bude. A tady jsou normální šermíři. Halapartníci. Dobře. Takže jedny střelce je stejně roztáhneme, takže to bude jedno. Protože jedni střelci budou útočit na halapartníky a druzí střelci budou útočit tady na kopíníky normální. Výborně. A ještě tady máme smečku Ungorů, která díky svým štítům by si mohla poradit tady se střelci. Jo, akorát oni jsou tady moc blízko, tak aby to neschytali hnedka od těch. Od kanonů. Dobře, tak. Jdeme na to. Jako první na pořadu dne ovšem je tohle. Nám to vyjde. Vyjde nám to. Asi nám to nevyjde, ale to nevadí. To jsou halapartníci. Výborně. 73, tady jich je víc. Výborně. Výborně. A počkej, které je ten Oto? Počkej. Kde je ten Oto, který ho máme zabít? Tady není Oto. Jenom jeden Oto. Kde je druhý Oto? My jsme ztratili druhý Ota. To není dobrý. Není tady? Tady není. Možná skrytej. Možná ho nevidím. Možná proto. Dobře. Tak. Hafíci, kdo vede útok? Falková smečka tady na kanóny. Rychle, dělejte! Útok! We are flanked. Ale nezastavujte se a zautočte. Zastaví, jach jo. A smečka Ungorů běží, výborně. Výborně, tady nám přichází nová ta. Rychle zapte jejich vůdce, to je skvělý. Tak, Mezitím palte na tyhle, vypalte asi na tyhle třeba, proč ne, a mezitím nám tady kde, kde nám to přichází? Jo, tady já. To není fér. Ach jo. A on to zvládne. On to zvládne, Kazrak. Kazrak to zvládne. Falková smečka to tady kosí, už 22. sejmula. Tak, zautočte na tyhle. Ty střelci zdrhají, už je nemusíte vraždit, zautočte na tyhle. Střelci přestaňte, protože. Ne, a vy zautočte na tyhle. Kazerak si to tady rozdává s tímhle. Ježišmarja, ty gorové přišli teda o hodně. Protože bojovali s tím pitomým hrdinou. To jsem tam měl nechat jenom Kazeraka. Ahoj, jejich střelci se zmátořili. Falku, postarej se o to. Nepřátelský šlechtic je mrtev, výborně. Ježíš, tak ale... No, útoč. Ty jsi musel sformovat, nebo co? Aně, doražte je, všechny pobíte, nešetřete nikoho, fakultát, přesně tak, ať už to zabere cokoliv. Vám jsem řekl, ať byste přestali střílet už. Střílíte do vlastních. Ty tady ustupují vycházkovou chůzí. Už se rozeběhli. Výborný. Šlechtic je mrtev, to je hlavní. Tvé skryté jednotky byly odhaleny, no tak to mě teda děsí normálně, to asi prohrajeme. Ale tady udělali blbou zatáčku. Počkej, no proto, tak. Blbě odbočili, pánové. Potřebujete poradit? O, masakr. Ze všech stran.
Krásný masakr. Vši? Kde vši? Flí. Dobrý, dobrý. Pokochali jsme se. Ne, odchod do Windows, proboha. Ukončí bitvu. Ukončit bitvu, výborně, výborně, bitva ukončená. Jenom 144 ztrát, to je parádní. Kolik peněz? 2200 peněz. Yes. Kouzelný předmět, děsivá maska. Jenom 2%. Jen si zdrhej o to. Už není o to, ne? O to Grabber, to je jeden o to. Jasně, jasně. A to je o to von Klutberg. A jak to, že toho jsem tam ne... Jedno HPčko mu zbylo? No počkej, ale on zemře. Počkej, zemře z toho? Tohle by taky měl zemřít, ne? Uvidíme. A kam šabím? Uvidíme, uvidíme. Každopádně my nemůžeme doplňovat stavy, což nám nevadí, protože nás teďka úplně přímo neohrozí žádná nějaká velká armáda a my si můžeme v klidu dát nájezdové postavení. Nebo možná nás ohrozí, ale to teďka nebudu řešit. A můžeme si trošku zavidělat. Dáme Kazrakovi budík schopnosti. Co pak dáme Kazrakovi? Já jsem mu dal minulé sliská kůže, tak to se určitě projevilo dobře. Teďka bych mu dal možná pro ty Ungory, ten čelní útok, protože hodně útočíme těma přepadama. Možná by potřebovali tohle to trošku, ale máme tohle. Tak. Já chci hodně podpořit, protože se zelenýma kůžema jsem hodně se soustředil na vylepšování těch hrdinů samotných, ale tady se spíš chci soustředit, aby ty hrdinové spíš podpořili tu armádu jako takovou. A na něm si schlupne už tady Vorgas, ten si na něm hezky smlsne. Vorgas si smlsne. Bernharda Hrgigera. Wow, co to je? Leopold. Čaroděj, sakryš. No, my na vás, pánové, útočit nebudeme, na vaše hlavní město. Že vy tam máte, ale vy tam toho za stolik nemáte, hele, poslyšte. Vy tam toho za stolik nemáte, ale my potřebujeme trošku posílit. Takže my na vás útočit teďka nebudeme. My uděláme to, co jsme udělali minule. A to znamená, že my si prvé tady objedeme tyhle ty vedlejší městečka. Jako ten Fassberg. Vydrancujeme, vypledníme. Nabereme sílu. Naverbujeme jednotky. Vylákáme jich v pak už početnější armádu, která jistě bude početnější díky tomu, že teďka bude verbovat. A rozšíříme ještě tu nákazu chaosu mezi tím, aby měl taky nějaké ztráty, ještě větší než má tady další armáda. No a díky tomu prosím pěkně pak bude snažší dobývání toho jejich města. Tak. To jsme vyvinuli, dobře. Odhalený pokus o přepadení. Oni se nás pokusili přepadnout jako s tímhle. No, i když ta jízda je teda nebezpečná, ale to zase jako se... To zase jako ne, jo. To zase jako nebudu dělat hrdinu. No, to vypadá docela nebezpečně, ta jízda. Možná bych měl něco naverbovat, i když nemusel bych přijít do toho, do postavení, no. Vydáme se směrem k Fassbergu. Když na nás budou chtít zaútočit, tak ať na nás zaútočej. Tady potřebuji tohle, ale na to nejsou furt peníze, na to nejsou furt peníze. Pravé rohy, zkušenost... doba, po kterou nepřátelské sídlo brání, poškození střelbou plus 10% pro všechny jednotky. Jo, jasně, jako... síla zbraní pro Minotaury,
Mám ještě jednu minotárskou jednotku, ale to je taky zajímavý, opilý krví. Ale to verbování taky není blbý, bychom mohli verbovat 4 jednotky najednou. Ale dáme tohle. Ty střelecký regimenty poměrně často využíváme. A se přesouvá do Fassbergu, Parchant. Se přesouvá do Fassbergu. A druhý se přesouvá do Fassbergu. To si myslíte, jakože teďka nezautočím na Grosfur? To si myslíte, jakože teďka nezautočím na Grosfur? Je? Co? Ne, protože zautočíme tady na tohle Parchanta, který mě tady štve. Přepneme se na přepadový postavení. Počkej, dojdeme tam? A my tam nedojdeme, to je zajímavé. Co pak my uděláme? Co tady je za obrané jednotky? Tady není nic, takže bychom mohli víceméně dojít tam. Já asi přejdeme. Přejdeme do postavení přepadového. Uvidíme. A pak přepneme na tábor a zautočíme na ten Grosfure. No my když se vydáme... Zajímavý je, že... Jdem se rozkladat, kde jsem nebýt, kde jsem mohl střetnout, kde... No, teoreticky je mi to jedno, protože já je potřebuji jenom dostat takhle blíž. A tuhle armádu dostat takhle, aby ta se toho účastnila. Cože? Fuck. Shit. Malagore, máš bod. To jsme úplně nevychytali teda. Tady to dáme podobně. Tak, potřebujeme podpořit armádu trošku. Ty se teda Ulrik se vydává. Kam se vydáváš, Ulriku? Zpátky do sídla, to bylo jasný. Ten se radši zdrhá pryč, ten taky zdrhá pryč. A... Ježíš, agent přichází. Oh shit. Odhalený pokus o přepadení, dobře. Odhalený pokus o přepadení. Morglor, Gorku vyvolený, Morglor. Gorku vyvolený? Přepad na tomto místě. Počkej, to se nás Vorgas snažil přepadnout, nebo co? Nebo odhalujeme přepady i na ostatní. Zvláštní. No co teď a co potom? Protože my si budeme nejspíš útočit na to jejich hlavní město. Tak bychom mohli vzít tohle, protože budeme oblíhat. A to bude trvat několik kol. A... To je nám jedno, jestli budeme mít nízkou obranu. Počkej, a když vytvoříme... Kolik máme zuřivost vůbec? Já mám nějaký pocit, že jsme měli 80 a nevytvořilo se stádo. Co když to vytvoříme? No jenže... Vytvoříme stádo. Jenže to nám bude k ničemu, protože za chvilku se zruší vzhledem tomu, že nemáme s kým bojovat teďka. Protože utočíme, že jo, a budeme oblíhat. Takže to je asi úplně jedno, ne? Asi úplně jo, hele, náklady na verbování. Budeme verbovat, máme peníze nějaký, bude to levnější, je to super. Tohle je super, když víte, že někoho stihnete přepadnout, ale teďka nemůžeme, takže všichni musí do boje. S těmahle snad nejsme ve válce, ne, pro boha. Kmen z Černé jámy. Nejsme s nima ve válce. Dobře, ty jsou na třetím místě, my na čtvrtém. Počkej, jaký s nima máme vztah vůbec? Jakože je docela zajímavý.
Dohoda o neútočení. Co? Odmítli. Tak si trhněte hnátou vy, kůže zelený. Hnusný, špinavý. My potřebujeme ale přepnout ještě do toho, do táborového postavení, abychom naverbovali, totiž víte, teďka, to je taky totiž blbé. No možná, počkej, tak možná budeme s jednou jednotkou obléhat a s druhou verbovat. Kdo má nejelitnější jednotky? Takže s Malagorem budeme obléhat. Jo, s Malagorem budeme obléhat. A s Kazrakem budeme verbovat, protože Kazrak může naverbovat tyhle lepší jednotky. Minus 25%. Ale je to levnější, to stojí nějaký 270. Dobře, tak ty běž sem. Ne, do prky! On má furt tohle postavení. Shit, fuck. To není dobrý. Nic, jdeme obléhat. Tak, víš, že stačí. Dobrý. To mělo být v pohodě. Snad na nás ty pitomí orci nezautočej. Agent. Ježíš, co tam je za armády obrovský? Oh. Zmizeli. Armáda orků prostě puf. Pryč. Co to je? No, teď! Sakra, proč jsme tam posílali toho našeho diplomata, ha? Týden tam cestoval a vy jste ho odmítli a teďka... OK. Pro kmen to bude dobrý. No, já vím, že to bude dobrý, ne? To jsem... Útok na jednotky, úspěch. Shit, on mi... Počkej, cože? Okamžitě přepnout a okamžitě verbovat, pánové, okamžitě verbovat. Ano, rozumíte? Super, to je super, že rozumíte. Tak, koho naverbujeme? Jaký oni mají? Jak to, že mají obranu? Jo, prostě... Koho ještě budeme verbovat? Já bych byl klidně ještě pro jeden tenhle. Takhle. Můžeme stavět, ale nechci teďka plejtovat peníze. A jo, mám 9 přebytek obyvatelstva, ty bláho, ještě budu mít 10, už budu mít. Ale, no, centikory bych mohl, ale to jsou všechny naše peníze, ne, potřebuji teďka vybudovat armádu. Takže tak, Ulrik se blíží zpátky. Počkej, on tam poslal jenom agenta, jo. Takový pocit, že budeme muset zrušit obléhání. Já mám takový hodně velký pocit, že budeme muset zrušit obléhání! Já mám takový pocit, že jsme v... Že jsme na tom blbě, pánové. Že jsme na tom hodně blbě. Protože... Jako takhle. Za normálních okolností by to nebylo úplně tak marný, asi. I když asi jo, protože... Oni tady mají střelce z pušek, zkušený už. Říšský rytíře. Průkopníky, wow, to jsme ještě ani nepotkali tuhle jednotku předtím. Jenže... 4 moždíře. 6 moždířů. 7 moždířů. To je víte kde. Jdeme pryč. Nepřítel tvé vojsko zahledl dřív, mi se stihlo nečekaně vynořit z
ukrytu a přepadnout. Můžeš ho ale zastavit tím, že se s ním utkáš v bitvě. To bych jako těžce projel. Odmítnout útok. Co je odmítnout útok? To mi ještě nedávalo nikdy. Jo, tohle. A, ok. Dobře, tak. To byla první velká porážka. Třeba trošku asi zvednout morálku, tak dáme velení. I když nákaza chaosu by se hodila. Při případném útoku to bude hodit. Prožili jsme první naši velkou porážku. I když naštěstí jako nebyla nějak se neprojevila na našich počtech, což je fajn, ale teda hodně špatný a budeme muset trošku tady nějak přeskupit. Zatím se hodíme do skrytých táborů, tady do lesíka. A budeme přemýšlet o naší strategii. Budeme verbovat jednotky hlavně. Máme ještě nějaký bonus na ně? Náklady na verbování? Ano. No hlavně bychom to brutálně projeli, protože jsme neměli obranu, že jo, žádnou. To ještě k tomu navíc. Co se tady vynořily tyhle armády? Možná to vyhlášení války Middenheimu nebylo úplně nejlepší. Ono to zrušilo verbování jednotek. Okej. Takže tak. A co jsem ještě verboval? Ještě tohle. Tak. Dobře. A můžeme verbovat i zde. Tady toho teda moc nenaverbujeme. Tady totiž možná spíš něco postavíme. Asi ne. Že by zase tohle. Nebo tady. Nebo se plácneme přes kapsu. Nemáme žádný peníze, ale. Nemáme žádný peníze. Necháme to na příště. Rozhodneme se až příště. Teď už o tom rozhodovat nebudu. Protože už se nachýlil čas ke konci epizody. Já vám tedy prozatím děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a z DLC Call of the Beastmen a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.